Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa z Heroes of the Storm. Dnešní video bude trošku speciální v tom, že za prvé nebudu tu sám, je tu se mnou můj kolega a spoluhráč, pan Saniares. Pozdrav. Čau lidi. A v čem bude toto video speciální, dneska si ukážeme náš poslední placement match. Jelikož teďka ty hrankery jsme se rozhodli, že budeme hrát spolu a uvidíme, jak nás Blizzard hodí. Do jakého ranku nás to šoupne. Zatím naše bilance je teďka 6-3, takže uvidíme. Osobně bych byl rád, kdyby to bylo teda 7-3, ale bůh ví, jak to dopadne. Takže musíme teďka počkat, až to něco najde. A už jako na zavalenou teďka. Takže Battlefieldy of Eternity. Doufám, že tam bude nějaký rusák zase. Pačemu. Horieval Wood, ježiši, to je zase. No a my si pikujeme po... Fakt jedeš toho Brightinga, jo? Ne. Ale já ho můžu jet, no. Takže. Ty vole, first pick Malfoy, jo. Ten se to nebojí. Valu. OK. On má teď, jak ji předělali, to má brutálně silný, ten byl na basic ataky. Jo. No, no murky. To asi nevemu. Napíš, že jsi jenom troll. Žižiš, co to je za skin, ty vole. Já víš, jak to dopadlo minule s tím vtipem. Zabanuj to Sadara a ono zabanoval. Bude se jmenuje to Sadaru, ale ono to mu dá ban. Tak já nevím, co chci hrát, co krom. Jainu. To se Jainu? To je ten hnusný Artač. No, to je ten let's ten. Tak já nevím. To je hnusný jak dítě z Černobylu. To bych asi nemohl říkat, že? Ne, říkaj, to je chodě, chodě. To jo, takhle až jo, jeden diamant, fakt. Bych chtěl nějaký damage teďka. Nějaký milíčko. Možná, když. Tak vem záleží, Tyrande. Záleží, co piknou ještě oni. Vem Kerrigan jsem chtěl říct, ne Tyrande. Tak banujte rychle, nemáme Kerrigan, na to celý den. Kerrigan není dobrá moc na ten push. Ještě Anzak. A oni tě stejně zabanou, takže máš smůlu. Pak na tyhle moce nemám rád. Dívna ta Zagara jako dává dobrý čičky, no. Já nevím, ty vole. Tak vem nějaký milíčko a já vezmu Raynora. A nebo vem Jainu a já vezmu Raynora. Proč nemůžu si trola, jo? A nebo vem trola. A já vezmu Jainu. To by mohlo jít, počkej, tak co mají. Jo, tak to asi vezmu Jainu. Ne, chromí, ne, to po mně nechtějte. Tu Jainu si ne, to je hodně dobrá, především se. Já si myslím, ne. Já vezmu Jainu. Já tam pak na ní můžu házet, že jo, Blizzardy přes Včku. Já jsem ten jeden z malých hráčů, co bere ten range furt. To fakt? No. To je dobrý talent. Na kým to je talentu? To je na 13, ne? Na 13 tam nic lepšího není. No nevím, já budu něco jiného. To jsou samý šity, co tam? Jo, ten štít. To ještě zebra jak prase, ale ty to... Jo, ale to, nad tím jsem jenom přemýšlel, to je fakt. To on je hodně silné, ty to nemusíš podle mě brát, když máme Malfuru na Styrande, tak se na to vykašlel, ale jestli chceš ten range na Blizzard, je proti Hammerce asi lepší. Akorát stejně, když ji budeš chtít zabít, tak ji zavře do toho krystalu Aureal, takže to bude k hovnu. Já, oni mají Aureal, no. No, aspoň s potřebou, prostě ulti, no, bude na chvilku out. A sakra, proti nám je Zealot, jo.
jsem měl vzít nějakýho Protose s takovým jménem. Takže furt hrajem se sama Goldem a mi nepřidává na naději, že by mě to hodilo do, gold, do Goldu 1 nebo do, možná teoreticky do Platiny. No, to je jaké takový. A byl tak uvidíme, že? Byl jsem Gold 2, ty budu mít 7-3. Asi ne, to bude furt Gold. Já radši ani teďka do záznamu nebudu říkat, to jsem byl já. To je jedno, ne? Takový smutný bronz. Ty jsi nebyl bronz. Ne, kecám, byl jsem Silver 4, vytáhl jsem to tam ze Silver 5. Ach jo, já ti tohle kazím kvalitu do záznamu. Ty moje videa jsou zkažený už tím, že do nich mluvím, že? Takže je to v pohodě. To ještě potom, až se nad někdo podívá na to, jak hrajem, vole, tak to bude další věc. Jo, tak, takový cringe momenty tady teďka. Už zase? Jo, nestěžuj si, kdybys to neměl pozbíraný, tak budeš rád. No, jasně no, zabijeme si víčko, budu zlej. Stejně hraju za Zergy furt, tak tam to dělám úplně normálně. To je dneska uměl lidský výkon, já jsem nezapl Vovko. Ale měl bych, sakra. Máš mít raid? Ne, na raid jsem se dneska vysral. Jdu heroik, myslím, že s tím má něco progresovat. Doufám, že se to někdo z těch nepustí. To je určitě jiná. Nažel v motorku jeden. Podle nich se učím do školy a půjdu brzo spát. Takže slyšíte, jo? Členové Vibe Division. To už je to ten národ, Ježiš, co mi to psal teďka, teď jsem to nějak nestih rozluštit. To ti co psal? Jo, Malf tady něco psal. No, že si bude snižovat cooldowny. Jo. Ta tyranda, že s tím buildem. Přes tu sovu. My jsme nahoře 3. Ta dvě milíčka. Proti hemerce. S takže healerem. Já jedu patrem, asi nahoru. Takže, no, je tu, měl bys, je tu hemerka, že jo. Právě. To je pro tebe úplně... To si orgasmus zabíjet. Já to radši napíšu. Budu za rozcesty. Kačko. A, skoro. Skoro jsem ho měl. Dobrý. To ta merka má nějaký teďka větší range, ne? Já nevím. Pořád je to, co se týče range, tak je to fakundovina. Jasně, vylez do toho Aureol, že jo? Ej, už tam jdu. Ej, to není fair. Tak fokusni ty bačera. Já půjdu pryč, má na mě healing a... No tak, oběh to. Škoda, že už není na ten radius, ty jo. To byl dobrý talent. No tak. No to vždycky rád měl, rozsáhlý. Tak, co ten Butcher, poletí na mě nebo ne? Ne, furt tady jezdí. Ne, to jsem posral, ale... Fuck, hammerka to sraná, ale... Jo, ty vole, takový dělí jsem dostal teď. No, ten Butcher taky. Hammerka je prostě taky tam, skoro dole. Furt, no a furt, my se k ní nedostaneme, že? Já potřebuju ultinu. Mě vždycky odjela. Musíme to nějak zkombinovat, vlastně my potřebujeme smaznout tu hammerku. Ale no, třeba smaznout všechny, tak to je prima. Já jsem myslel, že by to třeba. No hlavně tu hammerku, ta bude soli, teďka to mi mrtalo už. Teď musíme jít, no, ale jinak... Kde je, vole, tady má kroužek, už je vidím. Tamhle zatím, jo. Ale mingle tady dole. Bingle, vole. Tak. Ale, pane Butcher, tam pak jdete. Nice. Taková běžte pušovat, běžte pušovat. Já zkusím tady ještě tak mlátit. Co jste říkal, ten first armor na té čtvrtce, jo? Vem to, určitě, Butcher, hammerka. Jo. To se neměl pušu. Ptát, mě... Pušu. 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 Se mě ukázat, že jako to umím. To znám. Mají tu už hammerku. Prohrajete to? Jo, to musíme mít. To jo, musíme to, mít. To máme. Když ten první nemá takový vliv celkový, takže...
Ale dobrý to mít. Ale potěší, já jdu vyklírovat ten bod teďka. A ještě ten zakřikní čeče. No, no. I když skoro level k dobru, Immortal. Zatím se to vyvíjí dobře, ale... Kdyby se takhle vyvíjelo až do konce, tak si stěžovat nebudu. Moradin tady dostává trošku rekt. A dobře. Tak já jsem nahoře s Arthasem, takže... Ježiš, ty vole, ta Liming. No. Trefila tě tady, no. Takže tak za půlku, ne? Za tři čtvrtě skoro. A tak dobrý. Pušnu aspoň zde, počkej. Mám tady ty dva špičatý uši. My když už ho dostaneme my přes tu jejich hemerku, tak jim se pušne, protože ta hemerka rozstřílí. Tady je hemerka zlo na téhle mapě, takže na ní jdu spáchat, vole, holokaust. Jo? Jo, takhle nějak. A teď Bačero páchá zase na mě trošku. Bačero taky dobrý. Dobrý. Easy. Věděl, že ho dám. A srdíčko, srdíčko. Ty vole. Ty by se skvůli tomu nechal zabít. Ty by se skvůli tomu nechal zabít, máš další. Jo, skvůli tomu nechal zabít, že? Ne, nemáš, že se spletl. To mám všechno vypočítaný. Hele, nechce mi někdo pomoct s tím tady? Já už tam jedu. No. Ty rande už taky. Ty počkej dolů, a jo, já jsem se spletl. Teda. Tak už ho záp. Tak už máme tady ty kozy pitomí. Hele, hemerka! To jsou hosti. Jde mi zase zabít. Tak počkej, já mám teďka 5 sekund na Blizzardu, mám 4-3. No dobrý. Já prostě potřeba, musíš prostě tmé deprimovat, vole, zdeptat, zničit tu hru, zkazit vás. Aby to líbila. Prostě znechutit to, vole, naprosto brutálně. Tak jo, Luna Immortala, jo, když prostě je to zasraný cancer. Ona za to nemůže, že jo? Teda já ji hraju taky, ale... Už to malatí taky, no jo. Kde je zbytek? Docela rychleji než mi. Je ta hemerka. Tak už umři. Tak. Dovede, jo, my celkem dost. Ale stejně, jo, jdem do něj, vole. Rozjedem ho. Nebudem se toho bát. Rozhodem ho sovětský svaz Hitlera. Je to bylo opačně, ale... Záleží z jakýho období to bereš. Jo, právě ze začátku vyhrával, vole. Tak čeče, nechtěl umřít. Bačar, bačar. O co se snažit, ty vole? No ho zabít, no, má na ní pivku asi. No. On zomre, jo. Ne, jak to, že ten Frostbolt tam nedoletěl? Počkej, já... Pryč, úplně jo, vypadně. Snažím se. Není tak jednoduchý. Sednu na svoji motorku, jo, ona tady není zase fontána, mě jedne. Něco takový. Fontána, Fontána by se hodila teďka. Thundering. Tak. Teď si bude vychutnávat ještě víc toho hamerku. Má 3 smrti, to je málo, Bačer má 5. Musíme dosáhnout toho, aby měla nejvíc smrti hemerka na konci. Já mám teprve jednu, to je dobrý. Nemá kruvy. Ale Bačer teďka dostane další smrt. Jo, jdem si pro něj. A. Teda, ten vír ho skoro trefil, no. kde se ještě nevidím? Kdo? No ty, teď Bačer byl teďka tady dole. Já taky. No. Jo, tady seš. Mudrý troll, vole. Splývá mi tady s tím pozadím. Jsem avatar, vole. Počkej, proč nefungují ty blizzardy, sakra? Už. Srdíčko chci. Dejte mi ho.
Nahoře hamerka likvidovat. Ještě ta věžka půjde dolů. Ne, zlikvidovat hamerku. Bo. Tam jdu, použiju všechno a klidně umřu, ale musím jít. No, já mám teďka ring, že jo, takže... Tam to si... neplýtuje na ní. No, tak. Buď moje ulti nebo tvoje ulti, oby nemají smysl. Ale máš tam nějakýho netopíra. Jo. Ty Batman tady. Tak. Kozy už jsou dole. Oh, sakra, já jsem dostal nějaký silence. Jsem vůbec teďka nestih ani postřehnout. Silence od Bačera, ty ulti. Já jsem nemohl nic naházet právě. Oh, to je špatný. My jsme tam byli jen tři. To bylo inteligentní tam jít. No a tam chtěl hodit jenom ring, on pak na mě naběh, no. Počkej, my nemáme Shadow Stalk. Jo, ona vlastně ty rande jede na tu damage. Teď jakoby může, no. Neboj. A mě odhodil. Pomoc. Mám tady ošklivého Bačera. Tak, u našeho ještě nikdo není. Marta se nějak low HP teďka. Takže tam bušit už, ale. Jasně, hoď to zase na mě, všecko. Už tak mi řekni, až bude zase něco vymýšlet, jo. Nějakej tady ambush. Slyším Bačera, to není dobrý. A domlátí je Mortala. Běž. Ne, ty vole Malfe, ty hovado. Teďka zablokoval. What the fuck? Co tam děláte? Umřel jsem, dopušujte to a rychle pryč. Co řekne rychle pryč? Už to tam pípá, už to tam pípá. We stand victorious. Ty tam všichni skapali, jo? No. No jo, tak jo, proč ne? Takový safe. The heavens shall triumph this day. Tak pojďte sem vyšlení. Je strašně rychle dolů, to není fér. Co tady vymýšlíš? Já nevím právě. No si počkám, co vymyslí ty rande. My jsme jako mohli zase kempy, ne? Můžeme skoordinovat moji ultinu a tvůj blizzard na tu hamerku. Ale beru horní kemp. Jdeme. Víš, že vidíš, že tam jedeš. Jou, sakra. Asi tak. Čo, vole, minulou hru, když jsi to dával, vole, tak nedotáčíš, že teď, vole, když dostávám nějaké kusy jary, tak kazím to jak, vole, dement, tak to si dá na YouTube. No jo, tak minulá hra, že jo, nebyl 10. placement. No, to byl dobrý placement. Jako ten byl pěkný, no. Třeba to nezveřejním, že jo, když dostanu špatný rank. A co je podle tebe špatný rank? Pomoc. Cokoliv ceníš jak platina. Ryb video záznam. Teď jsem to prohlásil tady, bude to historicky zaznamenáno. Já se cítím na platinu. Už mám v quick matchích, tak ji chci tady. Hm.
Ale už tady někdo je. Oh, Aurel. Tak Aurel je dole, oh. Tak dobrý, já jsem tam ležel. Já se jedu healnout, tak tam je zase neskapejte. Srdíčko, srdíčko, ne. To není fér. Tohle ten Muradin je takový docela jako se toho nebojí. Dobře, ne? A však to vždycky dopadne. Tak, pak koho máme? Hele, bačer, bačer. No, že jakém procentu trefování toho vlka? Jestli možná jedno v téhle hře. No, ne, nebudu přehánět, budu skoro mě tu. Myslím, že jsem jít jednoho trefil už, ale to není špatně úplně. Mohlo to být i horší, že jo? Jak to, že mi to dalo stunit, jsem byl mimo. O to víš, že to natáčí, že vole, to prostě stunuje, no, smíš se s tím. Jo, klidně si pušujte, já to tady domátím. To, co jste ty jemerce udělali, se nějak rozlítla úplně. To je dobře. Mrtvá hamerka, dobrá hamerka, bo. To si řekl, není zlej, si to nezaslouží. Pomoc, víš, pomoc, pomoc, pomoc. Už jen jsem fan StarCraftu, mám rád akorát Kerrigan. No. Tak, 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 tak. Nějaký blizardík tady by se hodil. Tam by šel, možná bych šel s tím sráčem, ale nejsem si jistý. Nemluv prostě, bylo na to kuka děti. Co, na Agrela taky kuka děti, mluv prostě. Takovéhle mýtické postavy tady nemůžeš no, tohle bys vyříknout. To potom smáš, dělám tam reklamu, volej jinému tomu. Au, au, au. YouTuberově, tak to by nemělo co dělat na tvém kanále. To já nejsem žádný sellout. Ale doporučuju, koukejte na Agra, ale má fakt skvělý video. No jo. já to pak vypípám. On je taky velmi slušný a inteligentní. Myslím si to z video, ne? Ty nový pravidla na YouTube teďka, jak zavedli to nahlašování toho kontentu. Ne. Ne. Ty YouTube heroes. Já nic natáčím, vole. No, ne, jako celkově i. Jau, sakra, ty vole, hemerka. Ne, že teďka jako lidi jsou vybízeni k tomu nahlašovat videa, ve kterých je nějaký jako vulgární obsah, nějaký urážlivý poznámky. Chudák Agrelus. No, a je to součást teďka nový to, politiky YouTube. A sbíráš za to body a stane se z tebe YouTube hero. A pak můžeš si povídat se samotnýma tvůrcema YouTube. O, ty kráso. Mi dala za litra, jo, Holiving. To je normální. Já vím, no. Já se tomu většinou vyhejbám. Jak si stejím statisticky, dám si XPčka, jak mám nejvíc. Jak tam teďka chudáci zamrzli, ty naši minioni. Teďka jsou nějak zamrzlí, ale strašně dlouho. Syndragoza. Jo, Syndragoza. To není fér, oni se nemůžou bránit. 20 sekund, no. Taková šikana tady. Kolože to není 20 sekund na hrotě, nebylo by to vybalancovaný. Kdyby se rutnul a šel jim do kor, víš co, oni tam stáli a koukali. Většinou koukají i tady, když jsou mrtví. Jo, Moradě jde vzít tady. Dole je hemerka, já jdu zabít. No tět, slyšel jsi. Ty ten bačer 11 smrti. Fak jo. To je asi jako moje první hra za bačera. To je možná trošku lepší tohle. No tak ještě není konec, že jo? Není ještě takhle brá v potaz. Tak ještě můžeme klidně prohrát, že jo? To ne, to. To nesmíte, to vám zakazuju. Ale Moradě tady nějaký sneaky tactics. No, ukradnu ti srdíčko. Jaina clear top. To dostal? Jo, dostal jsem ho. Už tam jedu na ten top. Tak hlavně vy to teďka nepodílejte tady dole.
No, tady se schyluje k fightu. Je to tam nahoře nepřehání s délkou clearování. Ještě jedno kvajčko. Dobrý. Budeme poletit. Už jedu k vám. U našeho zatím čisto. Tady vidím nějaký semráky, co se doslejzají. Pojďte, jdu na to. Sakra, on mě chytil Butcher. Ne, to není fér. Dobrý, přežil jsem. Hammerka. Ne, zase Liming, ty vole. Já vidím, že se otočí. Co, dohnali jste ji? Jo, dohnali. Ty vole, kam jsi to vydal? Zabij tu kuru. Ty vole. Skoro. Takový suicide squad tady, no. Byl náhodou těsný, vole. No jako já myslím, že jí dáš bleskem, no. No i tak já jsem blesk už hodil, jíst bylo málo. Já jsem říkal, že dám větší damage. Nechy. Ale Mink tady čeká, ale už tam jde na vál. Jo, ty jsi vlastně mrtvej, tak nic. A jsem spokojený. No, oni to teďka domlátí, že jo, dopušujem a easy win. Dokonce na full ho máme, jo. To je hezký. Jo, teď jsem zapomněl, jsem se oživil. Takový menší detail. To vidím, jak jsem se snažil. Tak jaký tady, tady ještě ten mal skopal tu Liming. Tu hlavu jí tam odkop úplně. Ale jdu za váma. Lol, to si, ty vole, ještě jsem si všiml, že máme Malfuriona, co má Twilight Dream ultinu. Ne, tu healovací. Já jsem fakt marnej, vole. Počkej, ty říkal, že jde na heal, Malf. No, ale má tu damageovací ultinu. Aha. Twilight Dream. Tak, Zajímavá volba. Hammerka. Zabít Hammerku. GG. Tak jo. Takže 10. placement jsme vyhráli. Tak a teď. GG. To je debil. MVP. Aha. No jo, za to, že dostává damage, to se to bere jednoduše. Dostanu tam já i něco, Immortal Slayer. A jo, tak teď už nebudu ten, co si to dá jenom sobě. Tak a teď ten velký okamžik, na který všichni čekáme. No, na to naše. Já jsem úplně zkazal tu dvě chvíli. To je prostě, ty vole, já už vidím, jak to bude prostě takový cringe moment, dostanu nějaký ty vole Silver zase. Tak, předvěď se Blizzarde. To napětí dělej. Platina 4, dobrý. Do píči. Dobrý, ne? Prdel, jo, Silver 1. OK, tak jo, takže skoro teda 7-3 teďka v těch placementech, no. Ale dobrý, bys byl vlastně. A jo, 4. jo, ve výsledku já se stěžovat nemůžu. Nás to posunul prakticky stejně, já jsem byl Gold 2, jsem Platina 4, tebe to posunul víc než mě. To posunulo o 3 a tebe o 4. Tak jo, aspoň. Jo, ale už spolu nemůžem teďka hrát, jo. Mám moc velký separation. Už mi to tady píše. Takže já to musím dotáhnout kam. Musím se dostat do goldu. Musím se dostat do goldu, jo. Kolik ti chybí pointů? 672. Ok, tak to vypadá, že teďka půjdu tryhardi teda HL-ko, abych se vyhrabal do goldu. No, tak jako. Čekal jsem tam to, takový to zlatý okýnko, ale dobrý. Skoro, vole, skoro. Skoro, no, kousíček, no. Tak zase lepší Silver 1 než Gold 5. Tak jo. Tak já si myslím, že pro tohle video to asi stačí. Jo, už tady mám ikonku, koukám. Už tady mám čísílko hezký. No, takže nedopadlo to asi tak špatně, jak jsem čekal. Kolik, že seš ty? Platina 4, jo? Platina 4, kde máš ikonku? No, já mám na tom, na boardru, že jo. Jo. Musíš se zapnout, se to radši vypnu. Dostar. Tak jo,
Takže to je pro tohle video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Některý teda komentáře byly trošku takový zajímavý, ale snad nám to YouTube nezabanuje dle jeho nový politiky slušnosti. Tak jo, já vám teda děkuji za pozornost, naházejte mi sem nějaké lajčíky a komenty a budu se na vás těšit do dalšího videa. Mějte se.